Takže čau lidi, vítejte u dalšího dílu ze hry Fidget. Se mnou je tady SF Robak. Čau. A Srstka. Zdar. Jsme na s5.sfgame.cz a udělal se nám hospoda, tak jdem do arénky na Hektor z cechu Košice. No, tak to jsme prohráli, nevadí. Máme tady podzemí a dám si do čarou obchodu. Za nic nemáme, ve zbrojně taky ne. Je skoro hovno. Takže nemrtví, dobře, no špatně. No, skoro jsme ho dali, nevadí, skoro, no, ale skoro, no trochu. Takže, no co dali jsme, tak to je blbý. Další, ty komu, ale ne, to je blbé, na to nemám. Takže dáme si tu hospodu na 3 goldy. A jdem na s20.sfgame.cz na, co to je, Reus 209. Dáme si tady arénu a dakem z cechu kaňouři. Uvidíme, jestli je to taky kaňour, ale asi jsme vyhráli. No, asi ne. No, asi jo. Asi ne, no. Nevím, no, asi jsme nevyhráli, no. A teď do podzemí. Teď nevím, jestli se jmenuje Kostlivce nebo Mistr Voodoo, ale já zautočím na Kostlivce. Nedáš ani jedno, co? No, Kostlivec. Tak, no, pojď, dělej, vyhni se. No, takže Kostlivce jsme skoro dali, zbylo mu 24 000 životů. To je nic. A přesuneme se na Matal 1. Kolik máš nejvíců? Na Matal 1 na S20 a jdem do arény. Je tady jakýsi Dušan, já nevím, co to je Dušan, já nevím. Je to prostě Duhan, já nevím, co to je, no prostě. Není to jedno. Asi jo. Takže jdem do podzemia, jak říkají Slováci, do podzemia. To je blbý, ale takže jdem do podzemia. Náš Matěj, ten ho má případnej. No a podzemí jsme prohráli, jako vždy. A jdeme na s6.cz na Kiranu 1. Moje bývalá postava. Ano, skvělá bývalá postava. Jenže mi ji dal, takže co už. A co kdybych ho chtěl zpátky? No tak to nám to nezjistí heslo, takže si v pohodě. Ach jo. Teď ty o toho nevíš. E-mail. Já si to v klidu můžu změnit. Takže bojujem proti Ondře. To jsme prohráli, takže skoro no. Skoro jsme to dali, no, takže bylo mu jenom 50 000 života. To je málo. To víme. Takže půjdeme do podzemia taky. Ale teď nevím na kohu, ostrašující démon, zuřivý vlk, anebo pirát temnovouř. Kolik si level? 45. No, Pirát je z nich, tak to z hlavy nevím. pirát je z nich nejmenší level. Jenomže to je hlavní atribut, obratnost a výdrž, takže to je, no tak teď jde na 3 rany, takže to jsme v prdeli. Natočím také video. Takže, co teďka jenom? Teďka si tady zadáme hospodu, nebo krčmu, jak říkají Slováci, krčmu. Slováci mají místo obratnosti zručnost. Zručnost. To je jedno, skoro no. Zručnost. Já nevím, já to neumím říkat. Dáme si tu krčmu. A to bude asi z dnešního dílu všechno. Vlastně jsme si dali všechny podzemka na všech mojich účtech a jestli se vám video líbilo, tak dejte like, jestli se vám nelíbilo, tak dejte nelike, já nevím, dejte co chcete. Dislike. No to je jedno, něco prostě dejte, mě to je jedno. A nezapomeňte dát odběr. ano, a odběr hlavně. A já se s vámi pro toto video loučím
A v příštím videu se zase uvidíme, takže čau.